Dneska se pokusím vyhrát Ligu mistrů s týmem složeným pouze z gólmanů. Přesně tak, hoši, Manuel Neuer nebo Marc-André ter Stegen budou třeba v naší záloze a máme tady i Matěje Kováře a Dubravku jakožto zástupce Čechů a Slováků. Na hrotu pak budu mít dva Brazilce, ale nebude to Neymar s Viniciusem, nýbrž Ederson s Alissonem. Takhle tedy vypadá celá naše základní jedenáctka a hoši, jak vidíte, ty ratingy jsou hodně pod tlakem. Třeba takový Kovář má 36, Ederson na hrotu 43 a Donnarumma na stoperu 34. Naším jediným pravým gólmanem bude André Onana. No, to nevím, jestli jsem vybral zrovna dobře, hoši. Je tady náš první pokus a ve skupině Ligy mistrů máme letos Bayern Mnichov, Kodaň a Galatasaray. Jenomže, hoši, Coman jde rovnou sám na bránu a my prohráváme 1-0. Sedmá minuta a Leroy Sané hnedka posouvá Bayern do vedení. Takhle to asi úplně nepůjde. Podívejte se na toho Kurtou, kámo, ten týpek sotva vůbec běží s balonem, on ani neumí zaseknout. Ježiši, tak takhle fakt ne. Bayern navíc slaví už druhý gol a my rovnou prohráváme 0-2. V rámci našeho prvního pokusu jsme ze 6 zápasů vyhráli jenom jeden a máme skóre minus 18, 3 body a jednoznačně poslední místo. Musíme něco změnit. Pokud dneska chceme mít nějakou šanci, musíme náš tým pořádně vylepšit a vytrénovat naše gólmany na nějaký solidní rating. Ono totiž, když se podíváte na naše dva hroťáky, dojde vám, že s tímhle se asi daleko nedostaneme. Ederson má totiž střelbu 38 a Alisson dokonce jenom 34. No a třeba takový Matěj Kovář, který hraje ofenzivního záložníka, má 24 střelbu a 43 přihrávky, kámo, takhle to nepůjde. Za každý jeden gol, který v Lize mistrů dokážu s tímhle týmem střelit, dostaneme plus 20 ratingů na nějakýho hráče. Zároveň za každou výhru v Lize mistrů si připíšeme jeden zlatý playstyle, který hodně vylepší nějaký atribut tomu danému fotbalistovi. No a dámy a pánové, pozor, pokud náhodou někdo dokončí hat-trick, má automaticky 99 rating do příštího zápasu, takže se budu pokoušet, aby třeba Ederson dal hat-trick co nejdřív. Jenomže on má zakončování jenom 25, kámo, podle mě bych reálně měl lepší i já, ty vole, no, jako 25 je těžká bída a třeba střely z dálky 29? Hochu, to snad ne. Navíc, co si budeme nalhávat, i naše obrana bude obrovský problém, protože tam máme 37 Courtoise, 42 Emiliana Martineze a 39 rated Donnarumu. No, sice jsou všichni tři extrémně vysoký, ale rozhodně nemají dobrý rating a tím pádem pravděpodobně budeme i dostávat hodně gólů. Třeba takový gólman Realu Madrid, Thibaut Courtois, má právě obranu pouze 24. Kámo, nevím, jak tady něco ubráníme, hochu, s takovýmhle hráčem na stoperu to nebude jednoduchý. Naše skupina je tentokrát ještě těžší. Bayern Mnichov, Juventus a Sporting, kámo, tak tady to bude extrémně těžký. Prohráváme už ve čtvrtý minutě prvního zápasu proti Juventusu. Kámo, to není dobrý začátek a hoši, začínám si říkat, že dnešní experiment bude možná moc těžký. Vlahovič tady krásně skóroval, naše obrana byla úplně v prdeli a my se v tomhle zápase musíme nutně soustředit na to, abychom dali aspoň jeden gól, aby jsme si zajistili prvních plus 20 rating. A podívej se na Matěje Kováře, ten dává pod sebe. Ederson má šanci, ale zblokovaná střela, to je obrovská škoda. Ale ještě přece jenom ter Stegen, ale vedle, kámo, my neumíme vystřelit. Na začátku druhé půle je tady ale Alisson a ten dává konečně první gól. To je ono, dámy a pánové, 1-1. Alisson to tam krásně poslal, výborný dribbling a tohle je prvních plus 20 rating na nějakýho našeho hráče a myslím si, že to dáme právě Alissonovi, který si to zaslouží za to, že právě on dal náš první gól v Lize mistrů. Emiliano Martinez navíc dává gól na 4-2, hoši, po rohovém kopu. Sice tady dostáváme přes držkou, už jsme inkasovali 4x a žádný body z tohle zápasu nedneseme, ale máme další gól a to znamená plus 20 rating. Dívej se na to z odrazu, výborně Emiliano pravačkou uklidil to do sítě jako zkušený útočník. Nádherná práce a máme tam další branku. Navíc teď Ederson. Levačka Edersona, kamo, co to bylo za střelu? Ten týpek má asi 40 střelbu, ale poslal tam takovouhle petelici. Bratře, 81. minuta a že bychom tady ještě dokázali srovnat momentálně. Je to 4-3 a jako vzít si remízu a bodíček, to by mi vůbec nevadilo. Každopádně Ederson zajišťuje dalších plus 20 rating. Teď ale pozor na Vlahoviče a ten dává gól. 5-3 a my v tomhle zápase žádný body nakonec nebereme, ale i tak to byl extrémně dobrý výkon a hlavně máme ty tři góly. Nakonec jsem se rozhodl, že těch 60 ratingů za tři branky nerozdělím mezi tři hráče, ale pouze mezi dva. Alisson dostal plus 20 a má tak momentálně
momentálně 70 a zbylejch plus 40 si připisuje náš levej hrotový útočník Ederson, který tak má už celkově 91 a právě o něj se v příštím zápase musíme opravdu pořádně opřít. Dívejte se na ty jeho staty, hoši, 97 rychlost, 86 střelba, 96 přidávky, 90 dribbling a 92 fyzická síla, jako neskutečný hráč, ale má jenom jednu hvězdu na triky, hoši, no, tak skilly asi nebudou jeho silná stránka. Teď nás čeká papírově nejslabší soupeř z celé skupiny a navíc s ním hrajeme doma, takže tohle je zápas, ve kterém pokud chceme rovnou tady v tom druhém pokusu postoupit do vyřazovací fáze Ligy mistrů, musíme bezpodmínečně teď vyhrát. Hoši, Sporting Lisabon přijede k nám na domácí stadion. Pep Guardiola, který je dneska naším trenérem, už si to vykračuje a Ederson s 91 ratingem, ten se musí dneska pořádně ukázat. Jenomže kde jsme nikoho nevylepšili, to je obrana a podívejte se, hnedka je to bohužel vidět. Prohráváme v 8. minutě 0-1 a v té obraně máme obrovský problémy. Příští upgrade musí mířit tam. Jenomže podívejte se na Edersona, hoši, ten ty upgrade už dostal a dívej se, kámo, no tak ten jeho dribling je neskutečný. Ederson to zkusí a podívej se! Vypadá to, že tohle se opravdu vyplatilo. Ederson si tady plácne s Alissonem, dělá oslavu Griezmana a tohle byl nádherný gol našeho Brazilce, který je naší největší hvězdou. 90 na rating a dalších 20 bodů pro nás, který asi hodíme na nějakýho stopera, hoši, protože nechci pořád dostávat jeden gol za druhým. Ederson znova dostává balon, hoši. Ederson, zasekávačka, Ederson se toho nebojí a pravačkou to umí taky zakončit. Ederson dává gridíčko pro zmrdy a my vedeme 2-1, hoši, a Edersonovi chybí pouze jeden gol na hattrick a zároveň, pokud bychom tenhle zápas opravdu vyhráli, můžeme si připsat první zlatý playstyle, což by se nám určitě hodilo. A navíc, hoši, za hattrick rovnou Ederson by dostal 99 rating, což jako by u něj nebyl až zas tak velký upgrade, ale pořád se to určitě bude hodit. Ale pozor na tu obranu, hoši, Donnarumma jediný je tady zpátky, dívej se na Donnarumu, který se tady snaží, ale to bude k ničemu. Onana neskutečně, ale nestačilo to. 2-2 srovnáno a to je škoda. Onana nás málem zachránil. 54. minutě jde ale bohužel Sporting opravdu do vedení a my musíme zabrat, hoši, já tady nechci prohrát. Podívej se ale na Edersonův dribling, kámo, dívej, jak tam běží, ty vole, tak to je neskutečný. Ederson, co předvádí, hochu, Ederson předkládá pod sebe, Alisson nedal. Málem teď tahle brazilská spolupráce zafungovala. Zjevil se nám tady Emiliano Martinez a ten dává gol, cože? Náš stoper Emiliano v 76. minutě, který má rating asi 35 roku, se dostal na hrot a po asistenci Jana Oblaka se prosazuje. Za tenhle zápas už tak máme plus 60 bodů, ale Ederson je v další šance a ten musí proměnit a podívej se, nádherná střela, 82. minuta a kytarka, ty vole, jdeme do vedení a navíc má Ederson hattrick. Takhle to přesně mělo vypadat. Další branku jsme v tomhle utkání už neviděli. Ederson 3 střely, 3 góly a ten jeho upgrade se opravdu ukázal. 91 rating a právě pro nás zajistil naší první výhru. Ederson tak dostává automaticky 99 rating. Dámy a pánové, tohle je prostě naše hlavní hvězda, ale máme ještě 80 bodů za ty 4 góly, který můžeme přerozdělit a hoši, musíme upgradenout tu obranu. Náš kapitán Emiliano Martinez tak dostává 20 rating a momentálně má 63, což sice není stále žádná hitparáda, ale už se s tím nějakým způsobem dá pracovat. To stejný pak čeká i Kurtou, který má ale pouze 58, že to je pořád strašná tragédie reálně a to dostal plus 20. Ze 41 na 61 se pak vylepšil i náš český ofenzivní záložník Matěj Kovář, ale pořád je to taky tragédie. Každopádně snad bude schopnej aspoň přihrát teďka. Symbolických 10 jsem pak dal i pro všechny Slováky našemu levýmu záložníkovi Martinu Dubravkovi. Ten má momentálně 50, kamo, no nevím, ochu, možná i já bych měl víc rating. A poslední desítku jsem dal strategicky Andrému Onanovi. Ten už tak má 96 kůši a v bráně musí fakt chytit skoro úplně všechno. Tohle si myslím, že může být docela chytrej tah. No a pamatujete si ještě, jak jsem v úvodu říkal, že za každý vítězství dostaneme jeden zlatý playstyle pro jednoho našeho hráče? Ten si nakonec připisuje Alisson. Dívejte se, jak to tam krásně svítí. Umístěná střela plus a tohle mu pomůže při technickém zakončení. No a hoši, co si budem nalávat? Nějakou pomoc teď budeme určitě potřebovat, protože proti nám stojí Bayern Mnichov a tohle je tým, který nás minule v Lize mistrů naprosto roztřískal, takže doufám, že třeba 99 rated Ederson opravdu bude mít svůj den. No a ukázat se rovnou bude muset asi André Onanán!
nezvládnul to, ani ten upgrade plus 10 mu nepomohl. A my tak ve čtvrtý minutě prohráváme 1-0. Kámo, 96 rated golman by podle mě takovou střelu chytit mohl. To jsme si ale možná neměli do brány dát zrovna Onanu, kámo. Teda co? Tady je Alisson, má tam Edersona, podívej se na tu jeho rychlost, kamaráde. Ederson, výborně to udělal technicky na zadní. Bohužel nakonec netrefil bránu. Co teď Jan Oblak, kámo, ten má hodně špatný rating, ale podívej se na Oblaka. Dívej Oblak, pod sebe, to je ono, Matěj Kovář, jsem poslal raketu. To je naprostá fantazie. A Matěj Kovář si připisuje svůj první gól v dnešním videu. Česká stopa je tady a plus 20 bodů pro nás. A navíc máme srovnáno proti Bayernu. Krásná práce Oblaka, který zatím žádný upgrade nedostal, ale i tak dokázal zaznamenat první asistenci a Kovář to tam poslal totální raketou. Jenomže teď pozor, Harry Kane jde úplně sám na bránu. Harry Kane a tady to je v prdeli. Bohužel zase prohráváme a Kane dává gól. To ne. Bože, ta obrana nefunguje. Zase Kane jde sám na bránu. Courtois skluzuje, ale dobře Onana, dobře to zvládnul. Ještě že tak a Kane je zraněný. Courtois ho tam totiž totálně dojel, kámo. Tohle podle mě měla být penalta. Uvidíme, jestli se bude pískat nebo ne, kámo. Tohle byla jasná penalta. Tohle byla jasná penalta a bohužel se opravdu bude kopat. Harry Kane dává gól. Prohráváme 3-1 a začíná to vypadat zase špatně. Teď je tady ale náš hrdina Ederson. Ten má na zadní tyči ještě Alisson. Alisson to tam napálí. A máme sníženo na 2-3, kámo. Tohle byla nádherná akce. Ederson to poslal na zadní tyč a tam byl úplně volný jeho brazilský bratr Alisson. A my tak máme opět šanci na to, že ještě urveme aspoň bod za remízu. 84. minuta a Harry Kane dává další gol a my tady tak bohužel nic neurveme. V tabulce Ligy mistrů se tak po třech hracích dnech nacházíme až na třetím místě se 3 body. Jož je trojka nějaký naše oblíbené číslo, nebo nevím. Každopádně, pokud chceme postoupit, nesmíme tady už zaváhat v těch zbývajících zápasech. Já se tady mezi tím dívám na náš tým a hoši, my máme k dispozici 40 bodů za ten zápas s Bayernem, který můžeme někam přerozdělit, ale nevím upřímně, komu je ještě dám. Hodně špatně je na tom Manuel Neuer, který má jenom 36, kámo, s tímto jde vyloženě do prdele, ale třeba takovej Gianluigi Donnarumma má taky jenom 41, kámo, i ten by potřeboval nějaký vylepšení. Já jsem každopádně nakonec vylepšil Alissona, který má tak 90 rating a taktéž Ter Stegena, protože nesmíme podcenit ani tu zálohu, ten má 69. A hoši, jdeme si švihnout odvetu s Bayernem, už tady pochoduje Pep Guardiola s Edersonem a dalšíma našima fotbalistama, hoši, musíme tohle utkání zvládnout líp než ten první zápas. Tohle je pro nás totálně klíčový zápas v boji o postup. Alisson teď může ukázat svůj upgrade. Alisson ještě předloží Edersonovi a to je ono. 62. minuta a my vedeme 1-0. Tohle jsou ty tři body, které musíme získat povinně a brazilská spolupráce Alisson Ederson nám teď hodně pomohla. Hoši, krásná práce a je vidět, že ten upgrade na Alissona se opravdu vyplatil. Ederson si připisuje další branku a to znamená opět vylepšení o 20 bodů pro někoho z našich hráčů, ale hlavně taky vedení v tomhle zápase. Hlavně nesmíme inkasovat. Emiliano Martinez se tam vrací ke Comanovi, ale nezvládnul to ještě Harry Kane. Coman a výborně Onana. Navíc podívej na Onanu, kámo, on míří dopředu. On má 96 rating, hoši, on umí driblovat s balonem. Podívej se na Onanu, kámo, no tak počkej, tohle jsme trošku přehnali. Onana trošičku na výletě, bratře. Onana, radši to předejme někomu dalšímu. Onana radši dává pod sebe. A tady to nevyšlo, kámo, rychle zpátky. Všichni zpátky, hlavně Onana, ty vole, tady nedostaneme ještě gól, ale dobře, Neuer to tam zpomalil. 83. minuta, hoši. A my jsme tady pod enormním tlakem, ale máme balon. Ter Stegen získává. Manuel Neuer přidává pod sebe. Matěj Kováč, výborně. Tohle je ono, Oblak hledá Edersona, tam to neprošlo. A dámy a pánové, je to doma. 1-0 výhra. Hodně upocená, hodně nervózní, ale 3 body máme v naší tabulce. A to znamená, že máme velmi dobrou šanci na postup do vyřazovací fáze a hlavně taky dalších 20 bodů a jeden zlatý playstyle pro jednoho našeho fotbalistu. Mimochodem, hoši, Manuel Neuer je úplně v prdeli, ale já jsem zjistil, že na lavičce máme Mikea Maignana, který má 52 rating a je taktéž na pozici defenzivního záložníka, takže ho hodíme do základu a hnedka máme upgrade vlastně zadarmo. Jinak těch plus 20 na ratingu za ten gól v zápase s Bayernem si připisuje Matěj Kovář, který už tak má 81. No a kromě toho se mu dal i zlatý playstyle Tiki-Taka, aby právě on byl tím srdcem našeho týmu, tím mozkem a takovej Kevin De Bruyne náš golmanský to bude. No a hoši, říkám vám, že jestli je někdy na čase opravdu zničit našeho soupeře, je to právě teď. Nastupujeme proti Sportingu a lehčí zápas už tady letos nebude. Kamaráde, pozor, dát gol z přímáku s tímhle týmem? No ale podívej se, Ederson má všechny staty 99, kámo, co víc můžeš reálně chtít? No, tak uvidíme, jestli se mi to tam podaří zakroutit s Edersonem. Pojďme to každopádně zkusit. Ederson přezeď! A ty vole, nevyšlo to, škoda. Jenomže my v 11. minutě prohráváme
prohráváme 1-0. Kámo, to snad nemyslíš vážně. Ty vole, v tomhle zápase nesmíme za žádnou cenu ztratit body, jinak ani nepostoupíme ze skupiny. Tak tohle už je opravdu vážný. 19. minuta 0-2. A tady to vypadá na velký, ale opravdu velký problém. Ona na nechytí ani skurvenou rýmu. Ty vole, chlape, prober se tam v té bráně. Teď už je tady Ederson, ten s tím musí něco udělat a podívej se na to, on to nedal. To snad nemyslíš vážně, já už jsem chtěl slavit, ale Ederson netrefil bránu. Tak a dost, Alisson je v šanci a musíme dát gól už před koncem první půle. Matěj Kováč, nově vylepšený Matěj Kováč, výborně a to je ono. Konečně to tam padlo, 2-1 sníženo a tým golmanů má ještě šanci. A jedeme hoši, Matěj Kováč je při chuti, Matěj Kováč dává to pod sebe. Tady je Ederson, Ederson se umí otočit s balonem, udělal to krásně, Edersonova střela, ty vole. 99 rated Ederson ukazuje, že tohle prostě jednoduše umí, že nemá problém se zakončením a je srovnáno na 2-2, ale my musíme dát ještě minimálně jeden gól. Tenhle zápas musíme vyhrát, potřebujeme ty 3 body. Nakonec jsme to nezvládli, remíza 2-2 a ztráta s nejhorším týmem v naší skupině. Kámo, tohle nás ještě může opravdu mrzet. Před posledním skupinovým zápasem je všechno úplně jasný. My totiž hrajeme s Juventusem, který je druhý, má 9 bodů, my jsme třetí a máme 7 bodů, takže pokud vyhrajeme, jdeme dál, pokud ne, končíme a budeme to muset zkusit znova ve třetí sezóně. Náš tým každopádně takhle vypadat nebude, máme totiž 40 bodů za ty 2 góly z posledního zápasu, takže aspoň něco pozitivního. Rozhodl jsem se, že upgradenu naši obranu, Gianluigi Donnarumma tak má 61 a Emiliano Martinez, náš kapitán, už dokonce 83. Máme ale opravdu hodně slabou tu levou stranu, Dubravka 51, Mainen 52 a Kurto a 58, tam nám to bude hodit. No a Oblak 43, o tom radši ani nemluvíme hoši, ale ta obrana už nevypadá celkově zas tak špatně, snad nám bude fungovat. Začíná zápas o všechno. Fanoušci našeho týmu Golmani FC už se schází na stadionu a dámy a pánové, tady jde opravdu úplně o všechno. Pokud prohráme nebo remizujeme, končíme v letošní skupině Ligy mistrů, ale pokud vyhráme, máme jistý postup. Alisson se dostává do první šance, Alisson výborně prodribloval, fantasticky Alisson dává na zadní tyč, ale tam Kovář nebyl. Ještě to ale zkouší Ederson, Ederson úplně stejně a tentokrát to vyšlo na Alissona, dámy a pánové, vedeme 1-0 a Alisson to tady solidně roztáčí, ty vole. Navíc podívej, Kovář vystihl rozehrávku, Kovář lobuje golmana, není to gól. To nám ale nevadí, podívej se totiž na Edersona, který to tam pošle, holku, 99 rated Ederson, toho prostě nezastavíš, 2-0 a jdeme si pro postup. Co se právě teď stalo, hoši, no počkejte si na to, Ederson ukazuje na svoje jméno na dresu a já se vůbec nedivím, protože tohle byl možná nejlepší gól z přímáku, který jsem kdy v historii dal, hoši, tohle byla dálka jako prase, Ederson se tam poslal ze 32 metrů, podívej se na to, šajtlí přímo do šibenice, kámo, já ten gól ani nekomentoval, já jsem si myslel, že to tam jen tak někam střelím, říkám, zkusím to, jako když má 99 všechny staty, tak to tam třeba nějak pošle, ale kámo, takovýhle gól jsem teda rozhodně nečekal. Tady je Ederson, centruje na zadní tyč na Alissona, výborně, 4-0 hoši a Alissonovi chybí jeden gól na hat-trick, takže by měl 99. Pojďme to zkusit, tohle ono, Alisson jde úplně sám na bránu, Alisson, co to udělal ten gólman, kámo? Tak to byla tragédie, to byla naprostá tragédie, 5-0, hoši, my tady drtíme ten Juventus úplně na sračku. Další branka v tomhle utkání už nepadla a tak opravdu postupujeme po hat-tricku Alissona a 2 gólech Edersona do osmifinále Ligy mistrů. Alisson má navíc automaticky 99 za ten hat-trick, no a zároveň máme plus 100 ratingu za 5 gólů a jeden zlatý playstyle za víru, hoši, tady se to bude sypat teďkon ty upgradey. No a dámy a pánové, náš tým je vylepšen. Určitě jste si ostatně všimli, že takovej Alisson má už 99, Dubravka třeba dostal plus 40 na 91, stejně tak dostal i plus 40 Oblak, no a upgradenuli jsme taky pořádně i Ter Stegena, který má 89, takže špatný hráči. Jsou tady už jenom 3, Donnarumma, Courtois a Maignan, ty jsou úplně v prdeli. Kovář má 81, Emenano 83, ale útokoši Ederson, Alisson oba 99. Ve skupině jsme nakonec skončili na druhém místě za Bayernem o jeden jediný bod. Každopádně kvůli tomu si
si zahrajeme v osmifinále s Barcelonou, že tak tohle není dobrý. Každopádně máme tady nový pravidlo. Každý zápas ve vyřazovací fázi Ligy mistrů se bude hrát pouze na jedno utkání, ne na dva zápasy, jako je tomu v realitě, ale pouze na jeden zápas, takže tlak bude obrovský. Mimochodem, zlatý playstyle za to, že jsme vyhráli, si připsal Ederson a má první dotyk, což znamená, že když zpracovává balon, mnohem líp mu to půjde. Nevím, jestli to úplně využije, vzhledem k tomu, že má všechny staty 99, ale hodil jsem mu to tam. Náš tým je absolutně připraven. Dámy a pánové, je tady zápas osmifinále Ligy mistrů. Marc-André ter Stegen se tak vlastně teoreticky vrací na svůj stadion. Že tady to moc dobře zná. Na Barceloně odehrál spoustu zápasů a doufám, že tenhle pro něj bude vítězný. Pep Guardiola versus Xavi, neboli tým brankářů versus Barcelona. Začíná osmifinále Champions League a my jsme připraveni, jak nejvíc to jenom jde. Pozor, ale hned fůru na Pedriho, který se dostává do šance, ale fantasticky Donnarumma, kámo, tohle je ta obrana, hoši, podívejte se, jak ty vylepšený hráči hrajou hnedka líp. Teď ale pozor na Fatiho Lewandowski a my bohužel stejně prohráváme 1-0, no? Tak dlouho naše obrana nevydržela, bohužel 15. minuta a dostali jsme gól. Teď už ale český fotbalista Matěj Kovář, výborná přihrávka na Alissona, ten dává pod sebe, Honza Oblaku na zadní tyči Dubravka, nedostal se do hlavičky. Takhle by to nešlo, o poločase prohráváme 0-1 a náš sen o tom, že s týmem gólmanů vyhrajeme Ligu mistrů, se začíná vzdalovat. Rozhodne druhá 45-minutovka, dívej se na Oblaka, ten je v první šanci, ale tyč, kámo, to není možný ten zápas. Naštěstí má Alisson 99 rating a podívej se na jeho rychlost, kámo, unavený obránci Barcelony vůbec nestíhá. Tohle Alisson musí dát, ty vole, tak to byla petelice, kamaráde, a my... Tak máme srovnáno 1-1 a Alisson tam poslal dynamit, hochu. Konec zápasu se blíží, ale ještě tam nejsme. 87. minuta. Alisson to zkusí, to ne. Ani po 90 minutách se nerozhodlo a tak nás čeká prodloužení, ve kterém se snad určí, kdo postoupí do čtvrtfinále. Ederson se raduje, my totiž vedeme 2-1 a hoši, ten gol byl zase crazy, jako Ederson je brutální hvězda dnešního videa. Jako co ten tam dělá? Já nevěřím svým vlastním očím. Ostatně můžeme se na to podívat klidně sami. Emiliano Martinez centruje rohovej kop a podívej se, Edersonovi nůžky pravačkou do břevna a pak se to odrazilo od Trenta do brány. Kámo, tak tohle bylo hodně se štěstím, ale dívej se, jak je tam zašvihl krásně pravačkou a pak od břevínka do obránce. No, měli jsme štěstí, že to byla ruka, takže by se měla možná i pískat penalta, kdyby to nebyl gól. Tohle je ono, Matěj Kovář a jeho power shot, a ty krávo! Tak to se absolutně posral, Matěj Kovář, dámy a pánové, přepište dějiny. Tohle byla petelice, to byl nejrychlejší gol v historii fotbalu, bratře. To byla nejrychlejší petelice, kámo, co to tam poslal ze 16 metrů. Rychlost 115 km hodně, jak tady na dálnici, ne, ten Elvis je pane, každopádně neskutečně Kovář. A my vedeme 3-1, tady je hotovo. Dalších 20 bodů by se nám opravdu hodilo, ale tady by mohli přijít. Alisson do toho jde sám na bránu a to je ono, 120. minuta. A teď už je kompletně hotovo, 4-1. A navíc tím pádem máme 80 bodů k upgradeům, tak tohle je naprostá poezie. Nejen, že tento tým dokázal nakonec postoupit do čtvrtfinále Ligy mistrů, ale navíc ho můžeme opravdu pořádně vylepšit. Tak už jste slyšeli, 80 bodů na ratingu pro tenhle tým tady máme k dispozici. A navíc i jeden zlatý playstyle za výhru. Plus 40 na ratingu si tak připsal Mike Maignan. Ten už má 94, hoši. No a dalších 40 dostal Thibaut Courtois a ten má 89 na stoperu a tohle je opravdu pořádný upgrade. Druhý zlatý playstyle pak dostává Matěj Kovář, který má momentálně nejnižší rating v celém našem týmu a dostal svižnost plus, neboli, že když dribluje, je u toho rychlejší. Kámo, podívej se na ten náš tým celkově. Tohle je tým, který musí vyhrát Ligu mistrů. Ve čtvrtfinále ale proti nám stojí bývalý Maignanův klub AC Milan. Tohle nebude jednoduchá úloha. První šanci má Alisson, hoši, Alisson ještě předkládá Edersonovi a tohle je prostě brazilská symbioza. Dámy a pánové, Ederson, co tam hodil, ty vole? Jak se mu seknul, kámo, co mu je? Ty vole, jsou klidní. Každopádně jedeme, hoši, Oblak už tady dribluje na léně. Oblak udržel ten balon trošičku s problémama, ale přece jenom výborně se mu to povedlo. Oblak dává to pod sebe. Tady Alisson. Alisson má obrovskou šanci, to bude gól. A je to tak, hoši. My tady dominujeme saltíčku Alissona. Ty vole, hoši, co mi tady dáme za oslavy dneska, ani nevím. Teď ale pozor. Romelu Lukaku má k dispozici penaltu, ale nedal. Výborně ona na
fantazie. Pojďme to zkusit takhle způsobem. Ederson to zkusí přes zeď. Ederson! Není to gól! Ještě Maňan a je to z dorážky branka 3-0! Kámo, Ederson zase málem se skutečným gólem. Ale hlavní je, že to brankou nakonec skončilo. Máme semifinále v kapse. No aby toho nebylo málo, tenhle tým se vylepší o dalších 60 bodů. A hoši, vy vidíte samozřejmě, že hlavní dva problémy jsou Martinez a Kovář, takže právě je jdeme pořádně posunout. 99 rating má už spousta hráčů v našem týmu. Nově Emiliano Martinez, Jan Oblak, Martin Dubravka, Matěj Kovář, no a samozřejmě i Alisson s Edersonem, no a upgrade dostal taky Thibaut Courtois aspoň na 93. Tenhle tým už tak prakticky nemá slabinu a hlavně celý náš útok, jak levej, tak pravej záložník, jak levej, tak pravej rot, i ofenzivní záložník, všichni mají 99 a taky i náš stoper a kapitán Emiliano má nejvyšší rating ve hře. Bože, až teď jsem si všimnul, že Donnarumma má jenom 62, já na něj úplně zapomněl, kámo, chudák je jediný úplně v hajzlu. Ty vole, tak tohle jsme trošku posrali. Nevadí, semifinále Ligy mistrů je tady. Záběr právě na Donnarummu, kámo, je mi ho trošičku líto. Každopádně proti nám stojí PSG. No a pozor rovnou na Ousmaného Dembeleho a gól, kámo, to ne, ty vole, ve čtvrtý minutě rovnou prohráváme. Tak tohle není ten start, který jsme si tady představovali, ale bohužel je to realita. A navíc pozor, 25. minuta, Xavi Simons leží na zemi potom, co ho tady Matěj Kovář sestřel ve vápně, náš český hráč, hoši, no tak to ne, ty vole, penalta jasná, bere si Kylian Mbappé a André Onana nás teď musí zachránit. Jednu penaltu chytil proti AC Milánu, proti Lukakuovi, ale teď to musí zvládnout znovu, už Mbappé a dává gol. 2-0 a semifinále vypadá hodně špatně. Budeme muset proti Paříži zabrat a zkusit se ještě do tohle zápasu vrátit. Naštěstí máme ve svém jádru 99 rated fotbalisty. Jedním z nich je Ederson a ten už se dostává dopředu. Ederson a to je gol! Matěj Kovář odčinil svoje zaváhání a dává na 1-2. Jsme zpátky. Pozor ale na Mbappého, výborně, Donnarumma, kámo, ty vole, tak tento neskutečně zablokoval, tohle by byl gól na 3-1 jinak. Na druhou stranu míří Ederson a hoši, podívejte se na tu jeho rychlost, kámo, navíc je tam Alisson. Alisson ve vápně, Alisson, ty pičo, co to bylo? Kámo, tak to nemyslíš vážně, bratře, Alisson tam poslal absolutně neskutečný gól. A tady oslavuje, let's go, 2-2 srovnáno. Další gól už ale v celém tomhle zápase nepadl a tak o finalistovi Ligy mistrů rozhodnou penalty. Buď to budou golmani FC, anebo Paris Saint-Germain. Dámy a pánové, jde do tuhýho. První penaltu si bere 99 rated Ederson, levá horní, s přehledem proměněno. A tak vedeme 1-0, ale hoši, ještě jsme daleko od úspěchu. Kylian Mbappé vždycky levá a tentokrát levá, ale bohužel ona nám nechytil tuhle pecku. No, nevadí, Alisson Becker, dáme lobíček, hoši, dáme lobíček doleva. Výborně, Alisson, 2-1 vedeme. A tak zatím jsme 100%. Teď je tady Vitinha, nebude levá, bude pravá. A ona na to chytí, let's go! Matěj Kovář, kamaráde, tohle je čistá pravá horní a výborně, no tak tohle by nechytil nikdo, výborně Kovář. Dembele rozebíhá se hodně daleko, dá lobíček, tohle jasný a bohužel ne, 3-2 sníženo, no. Paříž je stále ve hře, ale teď je tady Martin Dubravka, ten umí kopat penalty, dívej se na to, ale nedal a bohužel Acuña. Teď může posunout Paříž do vedení a to taky dělá. Ona nechytil tuhle penaltu a teď už je to pod tlakem. Emiliano Martinez, hoši, Emiliano Martinez musí proměnit a to dává. Ty vole, no to bylo těsný. 5-4, Onana, pokud chytí, končíme. Xavi Simons vybojoval penaltu v základní hrací době, ale teď je pod enormním tlakem. Ten mladý fotbalista musí proměnit svoji penaltu a to se mu bohužel povedlo. A my tak pokračujeme v rozstřelu. 5-5 srovnáno a Jan Oblak má k dispozici svoji penaltu. Jan Oblak bez problému do šibenice. 6-5 vedeme, ale teď už je tady Kolo Muani, který opět musí dát. Pokud nedá, postupujeme do finále Ligy mistrů a tým golmanů by tak dokončil tenhle ten krásný příběh. Kolo Muani nedává! A Onana ho dokázal vychytat! Onana je hrdinou a my opravdu postupujeme do finále, kde budeme mít celý 99 rated tým. Aspoň myslím, moši, protože reálně si připisujeme dalších 40 bodů za góly plus opět zlatý playstyle za výhru. Ale to už nám může být jedno, hlavní je, abychom teď vyhráli finále Ligy mistrů. Nakonec to na celý 99 rated tým nestačilo, protože jsme museli Donnarummu vylepšit ze 62, hoši, a to nám zabralo naprosto
naprostou většinu našich bodů. Každopádně takhle vypadá naše finální základní jedenáctka a naši golmani ušli pořádnou cestu, že od týmu, kdy jsme měli reálně 30 nebo 40, maximálně 50 rating, tak teďkon jsou všichni skoro 99 a hlavně všichni mají minimálně 91, takže tenhle tým je ready na to ovládnout Evropu. Ve finále Ligy mistrů proti nám stojí italská Neapol. Dámy a pánové, golmani FC si to rozdají s tímhle týmem, kde dřív zářil třeba Diego Armando Maradona, ale to už je dávná minulost. Kvičak Kvaračkele a ani Viktor Osimhen, tohle nejsou hráči, kteří by měli nárok proti našemu týmu vyhrát tuhle nádhernou trofej. A tady se bude asi žlutita. No, já jsem myslel, že to je červená, ty vole, ale naštěstí opravdu žlutá. Pro Majka Majňana za naprosto brutální zkus. Tady se na ní můžeme podívat a tohle, no, kámo, tohle měla být červená. Teď ale Alisson výborně vystihl rozehrávku a už tohle bude branka. Tohle bude branka, protože Alisson to ještě předloží a Ederson nedal. Ježíš, to jsme posrali, tohle toto snad ne. A doufám, že teď ne červená, naštěstí žlutá pro Kurtou, kámo, ale hoši, my hrajeme docela prasácky v tom finále. Teď je tady Honza Oblaku, má na zadní tyči Ederson a tahle hlavička už úspěšná je. Výborně Ederson a dámy a pánové, vedeme 1-0 ve finále. Fantastický centr Honzy Oblaka, 99 rated a další 99 rated hráč Ederson zakončil a tak golmani FC konečně jdou do vedení, no toto trvalo. 38. minuta, hoši, a dívejte se, co udělal Honza Oblaku, kámo, tenhle tým je nezastavitelný, to je prostě neuvěřitelná skvadra. Oblak si to popnul, dívej, a pak to prostě šajtlí, ne šajtlí, no takovým nártem poslal do šibenice, z voleje, sám si to nadhodil a kámo, jak zaplaval ten balon ve vzduchu, tohle byla nádhera, 2-0. Žlutá karta i pro Donnarummu, hoši, my jsme si normálně dneska řekli, že prostě neprojde nikdo za žádnou cenu, zase jsme někoho sestřelili. A dost, hoši, a dost, Ederson to tady roztáčí, ale kámo, já už nic točit ani nechci, protože tohle je nechutný, tohle je nechutný, dívej se na něho, totální sombrero flick a levačkou to tam poslal, kámo, zakažte ty 99, protože tohle je už prostě moc dobrý je ten Ederson, 99 rating a tohle byl jeden z nejhezčích gólů historie. Naše cesta je u konce, finále Ligy mistrů jsme vyhráli a Neapoli jsme prakticky nedali čuchnout, fantastická práce a tenhle ten tým prostě a jednoduše dokázal, že i golmani umějí hrát fotbal, oši, kdo říkal, že na to brankáři nemají, no jako pravda je, že na začátku neměli, když měli 30, 40, 50 rating, ale my jsme je pořádně vytrénovali a nakonec měli skoro všichni 99. Dámy a pánové, tohle je pro dnešek úplně všechno, díky, zkoukal, lajkuj, sdílej, odebírej, pojďme na 5000 lajků a hlavně odběr se zonečkem, letos totiž jenom na 200 000 odběratelů, tak mi pomož, že tam svůj odběr a mrkně další videjka z mého kanálu, který už vyšly a máš je právě teď na obrazovce, určitě tě některý z nich bude bavit.